Pozemek vedle kulturního centra Plechárna v městské části Praha 14 se doslova mění před očima. Do budoucna by se měl ještě více upravit a měly by se tu pořádat různé kulturní a sportovní akce. Je to v podstatě pokus vzít si do správy území, které bylo do té doby ladem, nebo leželo ladem a bylo dosti nehostinné. A my jsme se rozhodli jako tým Plechárny a Prahy 14 kulturní, že se o to území zkusíme postarat. Došlo k nějakým prvním terénním úpravám, vznikl tady hrubý takový nárastr cestiček. V průběhu března by mělo dojít k setkání lidí, kteří bydlí v okolí prostoru divočina. A na základě této veřejné debaty by měli vzniknout první návrhy budoucí podoby parku a jeho konkrétního vybavení. Počínaje mobiliářem přes herní prvky, ale třeba i umělecké objekty, kdo ví, a co z toho vznikne. Samozřejmě účastní toho procesu jsou i architekti od začátku, takže to má samozřejmě nějaký dohled odborný. No a pak se, co se vymyslí, se nakreslí, vizualizuje a pak se to začne vyrábět. A tak se přírodní prostranství, nazývané dříve divočina, stane součástí venkovních prostor kulturního centra Plechárna a bude volně navazovat na jeho komunitní zahradu. Přišel vlastně podnět od pana ředitele Plechárny Kašpara, že by rád, kdyby tohleto území se zpřístupnilo lidem, to znamená, my jsme tam teďka před zimou udělali první terénní úpravy, byly tam udělány základní sadovní úpravy, vybudování cest. Budoucí park vedle kulturního centra Plechárna tak bude sloužit nejenom k pořádání kulturních a sportovních akcí, ale také k procházkám a přátelským posezením v přírodě. Magistrát podpořil tento projekt částkou 910 000 korun. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.